Dobrý den, zhruba po měsíci se nacházíme opět v plavecké hale, kde tedy probíhá rekonstrukce a mám tu znova Jindru Karvánka z Městského úřadu odbor realizace investic. A Jindro, chtěl bych se tedy zeptat, v jaké fázi se nyní nacházíme? Takže v současné době vlastně máme dokončenou kompletně nerezovou bazénovou vanu. Vlastně včera se tam odstraňovaly poslední de facto takový drobný závady, takže vana je vlastně převzata a začínáme napouštět bazén. Co se té haly týče, tak nám tady zbývá dokončit vlastně dlažby na těch ochozech kolem vany, které jsou teďka hotové tak zhruba z poloviny. A vlastně bude ještě doplněný na stěny, což vidíme za námi, vlastně ten raster, tak tam by měl přijít ještě akustický obklad a jinak se dá říct, že ta bazénová hala by měla být kompletně hotová. No, musím říct, že to tam vypadá jako opravdu moc hezky. Tak Jindro, kdybychom se mohli dočkat slavnostního otevření? Tak vlastně celá ta stavba není jenom o této hale, ale je tady taky spousta dalších věcí, které třeba nejsou úplně na první pohled vidět, to znamená všechny různé ty technologie, marka a podobně, takže to se v současné době kompletuje a postupně se to bude uvádět do provozu a to samozřejmě obnáší i různý zkoušky, seřízení toho, aby to všechno prostě fungovalo tak, jak má, takže to určitě ještě nějaký čas zabere. A potom vlastně musíme požádat stavební úřad, aby nám tu stavbu uvedl do zkušebního provozu, který už vlastně bude potom probíhat za účasti veřejnosti, takže já osobně si myslím, že bychom se někdy v druhý půlce března mohli dočkat otevření, když všechno půjde tak, jak má. Řekl bys, že byl v průběhu stavby nějaký opravdu oříšek, který jste museli řešit? Určitě, tak hlavní problém byl právě s tou bazénovou vanou, že vlastně když se zbavila těch původních obkladů a vlastně se to všechno zaměřilo, tak se zjistilo, že ta bazénová vana vlastně má trošku jiný rozměr, než se původně uvažovalo. Samozřejmě nebyla úplně tak rovná, jak se taky původně čekalo, takže se tam museli prostě provádět nějaký ubourávky. Celý vlastně ten bazén se musel zvedat, takže to nás prostě podstatně zdrželo tady s tou věcou. Dobře, tak Jindro, já ti moc děkuju a doufám, že teda už příště se ukážeme s úplně hotovou halou napuštěným bazénem. Já taky doufám. Naschledanou. Naschledanou.